Čau lidi, já jsem Mike Godwin, dneska za váma jdu s Piggy reviewčkem, úplně Piggy rychlý mini reviewčko, pohodový z auta. Co mně přišlo? Malá jednoduchá krabička, Xiaomi Bluetooth receiver. V balení je jenom tohle, OK? 3,5-kovej spojkovej káblík, takže 2 3,5-kový stereo jacky. Bluetoothový receiver s tlačítkem zapnout, vypnout, pauze, next, previous, všecko. A samozřejmě toto už je můj micro USBčkový kábel na nabíjení, kde já to chci využít. V autě nemám Bluetooth, nemám 3,5-kový stereo konektor, nemám prostě nic. Jediné, co tady mám, jsou šroubky, do kterých se prostě tenhle ten 3,5-kový stereo konektor nevleze. Takže, co my uděláme? Spárujeme to. Jednoduchý, hned ze startu, jak se zapne, začne blikat červeno, modře, ano, bim, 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 bim. Hledám spárování, připojíme to do mojí krabičky a podíváme se. Bluetooth, spárování, super. Máme spárováno. Mi Bluetooth audio receiver připojeno. OK, pohoda. Pustíme Spotify. Samozřejmě bez diskuze NCS releases. A najdeme si to rádio, to CDčko. Takže teďka aktuálně mám spojený audio přes Bluetooth receiver z mobilu. Kdykoliv, jakýkoliv song, slumím to, 2 kliky. Další song, OK? 3 kliky. 1, 2, 3. Předchozí song. OK? 1 klik, pauze, play. Měl by vydržet nějaký 3 hodiny kontinuální transmise bez nabíjení. Pokud budu chtít použít telefon, třeba hvězdička 77, zavoláme přímo na Vodafone, využije mi Bluetoothko v autě. Vítejte ve Vodafonu. For English, press star. Pro pokračování. Takže absolutní pohoda, žádný problém, nikde žádný problém, OK? Když si nahodím navigaci, podíváme se třeba Albertova Olomouc. Pojďme. Ještě jedna věc v nastavení. Máme hax na max zvuk. Pojďme. Pohoda, hej, absolutní pohoda. Hudbu slyším v pozadí, navigaci slyším parádně, bomba věc, absolutně, jsem absolutně spokojený.
Neprudí, neruší. Za mě velikánská spokojenost. Lidi, pár babek, $16 za takovejhle Bluetooth receiver a absolutní spokojenost. Přesně tohle jsem si představoval, přesně tohle jsem chtěl, přesně tohle se mi obrovsky líbí. Teď ta navigace bude zmatená, protože já jedu jinam, samozřejmě. Co si budeme... Ano. Ale je to bezva, je to strašně prima, je to příjemný. Hlavně, on má možnost monitorování i hovoru. OK? Však si tam nenajíždějí, kámo, jasně, ale to není vůbec třeba. Neboj, nebrzdíš lidi za tebou. Má možnost monitorování hovorů, zbytečný, když mám v autě normální Bluetooth na telefonování a tohle chci prostě jenom na zvuk, Spotify, nazdar. Já nevím, jestli náhodou nevalím komerční hudbu. Paráda. NCS releases, a jedeš si prostě muziku, všecko, telefon, plně funkční aktuálně, telefon plně spojený s autem. Jediné, co mě ještě chybí v rámci tohohle propojení s autem, je nějaký ten deškem, nějaký HUD display, jo, HUD, a budu absolutně spokojený. Paráda, navigace šlapé, hudba do toho jede, všecko, můžu to kdykoliv pauznout. Nebudu chtít, nemusím šát do telefonu, bim, pauza. OK? Strašně jednoduchý, rychlý, příjemný review. Obrovský jsem se na tuhle krabičku. Jasně, na tuhle tu malou tyčinku těšil. To pecka. Prostě. A dáme si něco technických dat. Je to Bluetooth 4.2. Druhá věc, do plného nabití máme 2 hodiny. V plném provozu vydrží 4 až 5 hodin. Neumí telefonovat, je to jenom receiver, nic jiného. Umí nechat připojený další Bluetoothový zařízení, takže paráda. A cena 14,50, výborná věc. Za mě absolutně super, můžu doporučit. Nabíjení zkusím nějak vyřešit, vadí mu to, že je na okruhu s autem. Což znamená, pokud by byl dostupný nějaký externí zdroj, powerbanka nebo něco podobného, vyzkoušíme, tak by to mohlo fungovat ke vzájemné spokojenosti. Což si myslím, že by mělo jít, to by nemělo opravdu dělat bordel. Jo. No nic, hele, lidi, baví mě to, líbí se mi to, jsem strašně rád. Jednoduché zavedení Bluetoothu do auta, spojení s mobilem, prostě paráda, zvuk, Spotify, vlastní hudba, cokoliv na cesty, veliká pecka za mě. Takže, díky moc za sledování, pokud se vám video líbilo a vás poprosím, dejte mi odběr, dejte mi like, policajti, teď mě to trošku škytlo. Nervózní z policajtu. Takže ještě jednou, pokud se vám video líbilo, dejte mi like, dejte mi odběr, sdílejte tohle video, uděláte mi tím velikánskou radost. A pokud máte nějaké doplňkové informace, všechno je dole pod videem. Pokud máte nějaké dotazy do komentářů nebo do skupiny gearbest.cz/sk. Já vám děkuju, užijte si pěkný den, pěkný ráno, pěkný poledne, pěkný večer. Podle toho, kdy na mě koukáte, užívejte si život, rozmazlujte se, dělejte si život lepší a buďte v pohodě. Zatím čau!